Dobrovolně vstupujete do manželství, takže přítomnou slečnou Kateřinou díkáte. Ano. Děkuji vám. Váží se vás, nevěsto Kateřiny Dičáková. Zda jsou vám dobře známa práva a povinnosti plynoucí ze svazku manželského a zda do manželství vstupujete dobrovolně se zde přítomným panem Františkem Fatkou. Ano. Děkuji vám. Dámy a pánové, jak jsme slyšeli, oba řekli ano a to je skvělá zpráva pro nás, pro všechny. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené, prohlašuji vás za muže a ženu, za manžele a dceru. Vážení manžele, prosím, abyste si jako symbol právě uzavřeného manželství vzájemně vyměnili prsteny a spečetili svůj slib prvním novomanželským tomu. Real good feeling.